Odebírejte mého kanálu Report Stock. Tak se dneska podíváme na zoubek společnosti Cheetahnet Supply Service. Máme tu čerstvá čísla za druhé čtvrtletí 2025, přímo z jejich tiskové zprávy. Ano, jsou docela zajímavá. No právě. Hned na první pohled mě tam praštilo do očí jedno číslo. Tržby jim vylétly o skoro 280%. Což je obrovský skok. Přesně. Jenže když se člověk podívá dál, zjistí, že firma je pořád v provozní ztrátě. Tak jak to tedy je? Pojďme to rozebrat. Určitě. Takže ten obrovský nárůst příjmů, bavíme se o celkových $354 000, ten vlastně nepřišel z jejich, řekněme, běžného provozu. Ne. Je to hlavně výsledek 2 akvizic, které udělali nedávno. Ano, Edward Transit Express Group a TW&EW Services Inc. Přesně. Edward Transit přinesl necelých 15% těch nových tržeb a zbytek, tedy drtivou většinu, asi 85%, dodala ta druhá firma. TW&EW. Jasně. A tady je na tom zajímavé, vlastně fascinující, že u té akvizice Edward Transit ty příjmy meziročně ve skutečnosti klesly. A nemálo o víc než 40%. O 40%, to je dost. Čím to vysvětlují? No ta zpráva to dává do souvislosti s napětím v obchodních vztazích mezi Spojenými státy a Čínou. Koncem března prý hrozila vyšší cla. Aha, ty obchodní války, nebo spíše jejich hrozba. Přesně. A to prý vedlo k tomu, že v dubnu se dočasně zastavila námořní přeprava. Pak se to tedy v květnu a červnu zase trochu uklidnilo, protože se obnovila jednání. A Cheetahnet na to nějak reagoval? Ano, píšou, že proaktivně posílili nabídku služeb v oblasti pronájmu pracovní síly a taky logistiky. Snažili se to asi nějak vybalancovat. Rozumím. Takže tržby nahoru díky nákupům, i když část toho nového biznisu hned zasáhly ty obchodní tahanice. Ale stejně, pořád jsou v provozním mínusu. Skoro $800 000. Ano, provozní ztráta tam je. Ale tady to začíná být zajímavé. Jak to, že se jim pak celková čistá ztráta těch $512 000 meziročně vlastně zlepšila? Snížila se o skoro 7%. To mi úplně nesedí. Provozní ztráta a přitom lepší čistý výsledek. No, klíčové jsou tam 2 věci. Za prvé, měli obrovský úrokový příjem. Přes $270 000. Páně. To je meziroční nárůst o 863%. V podstatě 9násobek. Jsou to úroky z peněz, které získali loni při vstupu na burzu prodejem akcií a které jim teď vydělávají na účtech. Aha, takže úroky z IPO. To dává smysl. A ta druhá věc? Za druhé, podařilo se jim trochu srazit provozní náklady. Konkrétně ty všeobecné administrativní klesly o necelých 7%. Kde ušetřili? Hlavně prý na právnicích a účetních poplatcích. Optimalizovali taky personál a měli nižší náklady na nágor. Dobře. A když na druhou stranu jim zase stouply jiné věci. Nájemné, cestovní výdaje a taky odpisy spojené s těmi akvizicemi a stěhováním. Ale v součtu ty úspory převážily a pomohly vylepšit ten konečný výsledek. Aha. A ještě mě napadá, loni tohle dobou měli ještě ztrátovou divizi paralelního dovozu aut, ne? Tu pak zavřeli. Přesně tak. Ta ve druhém čtvrtletí 2024 generovala ztrátu, ale letos ve druhém čtvrtletí už samozřejmě žádnou. Takže i tohle přispělo k tomu lepšímu meziročnímu srovnání celkové čisté ztráty. Jasně, to dává smysl. A když se jen krátce podíváme na celé první pololetí, tak ty trendy jsou vlastně hodně podobné. Takže zase růst tržeb díky akvizicím? Ano. A zároveň taky nárůst nákladů, hlavně těch administrativních, jak integrují ty nové firmy a řeší stěhování. A opět tam vidíme ten vysoký úrokový příjem, který to trochu mírní. A celková ztráta za půl roku? A je o malinko vyšší než loni, asi $1,27 milionu oproti 1,22 milionu loni. Firma to vysvětluje hlavně vyššími provozními náklady v logistice oproti menší základně v minulém roce a taky těmi ukončenými operacemi, které loni tu ztrátu opticky snižovaly. Dobře. A co je jejich finanční zdraví? Likvidita? Mají dost peněz? No, tady je to takové smíšené. Mají krátkodobá aktiva skoro $10 milionů a proti tomu krátkodobé závazky jen necelý milion. To na první pohled vypadá dobře. Ale? Cítím tam nějaké ale. Ale když se podíváme na hotovost, tak té mají na účtu jen asi $200 000. To není moc. Přesně. A sami ve zprávě přiznávají, že jsou závislí na tom, aby začali generovat hotovost z provozu nebo na případném dalším financování, ať už dluhem nebo třeba podporou od akcionárů. Takže
Co si z toho všeho máme vzít? Jaký je celkový obrázek? Když to propojíme s tím, co říká jejich generální ředitel, tak se teď primárně soustředí na integraci těch koupených firem, zároveň se snaží nějak zvládat ty tlaky obchodní politiky, o kterých jsme mluvili, a tlačí na efektivitu. Věří si, že jejich dlouhodobá strategie je správná. Ale ta nízká hotovost je varovný signál. Určitě, jasně to ukazuje, že buď tyhle plány musí velmi rychle začít nést ovoce v podobě provozního zisku, nebo budou brzy potřebovat další kapitál. Takže když bych to měl shrnout ve zkratce. Cheetah.net si růst koupil akvizicemi, což vypadá hezky v kolonce tržeb. Ale na samotném provozu stále prodělává. Přesně tak. Nad vodou je drží hlavně úroky z peněz, které získali dřív z prodeje akcií, a taky nějaká snaha o úspory. Ano, a pomohlo i ukončení té ztrátové divize. Část jejich biznesu navíc komplikuje to obchodní napětí mezi USA a Čínou. Likvidita zatím vypadá, řekněme, zvládnutelné na papíře, ale ta nízká hotovost ukazuje, že to celé visí na budoucích výsledcích nebo dalším financováním. Přesně. Což samozřejmě vyvolává takovou zásadní otázku do budoucna. Povídejte. Pokud je růst tak silně závislý na nákupech dalších firem a zároveň klíčové operace ovlivňuje dost nepředvídatelná nejistota v mezinárodním obchodě, jak dlouho může taková strategie vlastně fungovat? Tedy pokud firma brzy nezačne stabilně vydělávat peníze svým hlavním organickým biznisem. To je dobrá otázka. Myslím, že právě tohle bude naprosto klíčové sledovat v dalších čtvrtletích. Zda se jim podaří ten koupený růst přetavit i v reálnou provozní ziskovost. Odebírejte mého kanálu Report Stock,